Já stahle to, co já půjče, no. To je to, že... Píčo, to mě zabilo, ne to skurveno Fenga, až teď vybuchlo, blbejče. Ty vole. Tak viděl jsi to, jo, píčo, normálně tam do něho pere to konečko, bracho, nic. Prostě on nechtěl vybuchnout, až potom, vole, jak se ta hra ukončila, tak teprve prasklo, píčo, hej. Jako WTF, vole, ta hra je zas nějak dojebaná, ty vole. Já jako si myslím, že jo, kluci. A i včera se mi zdalo, že mi ta sperouka, nebo kdo, jo, ta sperou, ne, že mi pomalu běhala, strašně tak zaseknutá úplně, píčo. Tak, to bude internetem. Ne, internetem, tak to určitě. Já jsem včera počuval, kámo, to máš internetem. Určitě to není internetem, ne. No, tak nikdo ty problémy nemá, no. Já mám stabilní připojení ještě přes optiku, vole, takže v internetu to určitě není. A ty jsi na keličku? Jo, chceš tu jednou, co? Chceš tu jít? Takže chodíš duálky a s těma randomama se to hrát nedá, víš? No jako většinou, když tak hraju, že? Tak z 90% prostě jsem dojebaný, protože vole, ten se podstej zalomil. Ale, ale jako fakt jako tak jednou za dva týdny se stane, že z těch randomáků je tam jako někdo normální. No. Prosím, no přesně to jsem chtěl vědět. Twin Jolt. May my arrows fly swift and true. Víš co, no Morgeshu na tej hovke rozbiješ kdeči, ale zrovna s tou Shimby ne, no. Ale neříkám, že ne, lebo neumím. Morigu, jako rozbit na final, na minulou hru mi dávala jak čo? Ano, hráli jsme rankedy a no? Morigu na to fajnu dostal, no. Jako je zbíješ s Barkým, ale... Právě, já jsem ji dostal proti Grailovi, vole, a pičo, než jsem se k ní dostal, že, tak vždycky půl života chodí, no. Mrcha jedna. Fakt, to... Jako ona má takovou mobilitu, to pochybuju, ne? Kolik ona tam má číslo mobility? Jo, za to listí, aha. Jo. No. Radši já ty boty ti dávají 5% move. Ale to je divné jako jo, s čím být 3 deše vole a stejně tě piča chytne jako. Smart.
zkoušáš? Koho ty zkoušáš? Pojď, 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 zemi. Aha, Gideon, Gideon, Gideon. Piča. Jako... Co to je? Ten náš co zaspal, že? Má být tady jako. Mají tu blastá kýru, takže... Jo, Richter tu vlastně byl. Jo, jo. Countess. Podle mě je takový hodně starší junglery. Pojď ubiju. Pěkně. Ah, jsem taky žádnou, no. Au! Pojď, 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 jenom jde. Ale musím jít back, nemám manu. On tě vyndaj, nech toho. Co na to? Matela, taky dáš. Tak vidíš, tak jo, no. A jako, buď to týpek, vole, co to, co vole, nemusí chodit do roboty a jenom hraje, pičo. Chápeš to prostě? Ta minulá hra prostě má gory, nemáš šancu a tady toto. Porovnáš to. Jo. Pojď ho. A já mám sice život, ale to nevadí. Dej ho, dej ho! Hezky. Dobre, ja si musím backovať, kámo. Ja ma vindla ta piča. Jaj, to je daka. Ja som moc veliký, proste to nemôže mysnúť, to je... A ona má ještě tu sračku, ne, že jako ona do tebe střílí a pak mě vole zmačneš, ne, a teď ještě ubere, že? Jako je zbytečně to krmím, ale... To nevadí. To nějak jedno.
Tak, správně. Nemám, asi si piču asi. Jo, pardon, to zprostě právě. Hadir nějak. Myslím back, nebo někdo přiletí a spapá mě. Dneska nám to zrovna nevadí tuto hru. Co říkám, vole? I have no mana. Oh, jo, jsem za tebou. Pojďme do si bez many. Pěj dám, já to podržím a půjdu já potom. Pěj dám, pěkně. Já. Jo, já ti to nenechám samotně umřít, vole, to se bá. Ale zaď, prosím tě. Pojďme. Ne, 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 ne! Jsou mrtví aspoň. Jenom jedna ta piča. Říkám bez many, to je... Hosky. Je, kam ty se ono s náma hraje, jo? Nevěřím, jo. Já už jsem měl 20-0 někdy. Co? A jestli už jsi měl 20-0 někdy. Tak jako 20-0, 20-0 jako zabití nebo 20-0 jako smrti? Zabití, jo? Zabití, smrti. Jo, jo, 20 zabití, 0 smrti. Tak to nevím přesně, ale přes 20 zabití jsem měl určitě. Ale kolik smrti, tak když kecal, jo? Tak pojďte problém, 20-0. Tak jo, může být. Ale to si musíme dávat pozor, vole, oni mě někde vyčihnou. Jedno to přijde, vole. Stary, a já to byla přes celka, pičo, s tím zmrdem teďka, ty vole. Tak to
má být. Kámo, oni jsem doma nedýchal, tak minutu. Jo, vole. Dobrý. An ally tower is under attack. Co on má za karty? Aha, má Farblossom, vole, no. Zmrdeček. A on si dělá ty staky, že? Že je tam kurva to... Vždycky mu dělá stak, ne, těm minionům. A rostou mu tím ty ramena. Čím větší ramena, tím větší zmrt to bude. Další výpal. Jo. Já nemám, sorry, nemám to trošku zabavit někdy, no. Tak, tak, správně. Je, tam máme Golda. Jde se tam podívat. Já to vím. An enemy tower is under attack. Bacha, bacha, ne. No není právě. Tady! Kurva, co dělám? Co dělám, tak snažím se chytit, ne kurva, jako co dělám, pičo, jsou otázky, vole. A dost, vole. Hovada, pičo. Máš tu, máš, 13-0, no, pojďme na 20. Ty pičo, ale kolik ona si dala za z těch dešů, more, tak 16 máš za sebou, běžím za ní celou dobu, ne? A čekal jsem právě na blink, že? Mi chyběl 10 sekund. Tak říkám, pičo, budu jí trasovat, no uvidíme, co to udělá, vole. Okay, no. Tady zrazu doleva, ty se tam podrž. Mhm. Tak já se tam jdu těž podívat, ne? Jak to tam vypadá u vás. Když tam hodím očko. Pičo, tam je mydlenice, vole. Mydlenice, no. Mhm, jdu to tam rozčísnout. Co je? Utíkejte zpátky, tak. Navejte ho tady, tak. Máš tím mrdáku, zasranej. Enemy tower is under attack. Ty hajzle, kap. To je kokot. Uzerám se. Krásná práce, vole, krásná. Ej, prostě, já se bavím. Co to tu je, Židionek? Pojď ti buzerám Skypeko, pojď tady. Jdu ještě skákat, po ty se si nekupoval, piče. Oh, co se tam děje, už jdu. Pičo mrtky na mojí věž mi tady jebete. Počkej, tady jsem dolů, víš, že bráci. Rychle, co s perou běž, vole.
Jak to má taký zmizík, brácho, jsme ji hodili s tím Gideonem teďka, ty píče. On úplně navedl za mnou do té džungle, že? Tak on tam jenom proskočila, brácho, pink, a už nebyla. Má to jenom takové brnk, vole, a byla pryč, píče. Na fengtutka bych tady se mrkl. Dobrá, tak nechám tady aspoň klacek. Tak ničem. An ally has been slain. Tak. No ty pičo. In a fire ready. Ty pičo, on si zo. Ty kokot, to mi... chlapci moji, ten se beru jako není kokot. Asi ale jediný, no, nekokot. Jediný nekokot z toho. Jest. Ty čo se mrtvej? Nee. Jo. Ne, to mě zabije. To říkám, pičo. Čuják za sraný, vole. Já tak tě zabiju. Ne, vážně. An ally tower is under attack. What the heist? An ally has been slain. An ally tower has been destroyed. Ty pičo vyjebaná. To dojebal teda tu šnuru, že? Your skill rises. An enemy tower is under attack. Utíkej, kámo, utíkej. Já běžím tady džunglou, vole. Kurva, on tě odpalil zpátky do piče. A je, na to to ukončíme za 5 minut ani na. Pojďme, já pojďme. Aha, on tu, ne, on tu není. A už je tady, aha. A ještě nebude Prime. Už je Prime? Jo, jo, teďka tam přifič, jo. Tak jo, nechci tam. Pojď tu spěrovku na Prime. Jo, jo, jdu, jdu. Jak je tam to všechno jde se? Víš, jak jde? Já vím, právě, právě proto. No, děje se si varok. Kde chcelo? Tu. Pojď, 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 pojď. Ano, tak
až tak jsem mu to zrušil. A se pojď. Tady to je to kolo, co naháňá. Ty pičo, pojďme s tím dole. An enemy tower is under attack. I must rest for a bit. Chceš toho Prima? Dobré, dále. Tak dám. To je jediný normální hráč, čo došel. Piče, netrepl jsem, škoda. Jo, jo. Kdo je ten třetí ztrátí? Pytl jako holka. Máme to ukončit. Tome, pojď znova na mít. Protačíme mít a... ukončíme to. Tak proto jsem tu nikoho nemohl potkat na tom midu, piče. A kde jsou ty šlapky, piče? Tady je Riktor, pochcany. Pojď ty koště bachrat, ne? Kde jsi? Kde jste? Pačíte? Pojďme sáhnout ten mít, rozbijeme to. Jo, jako já jsem ho právě začal z toho kokota velkého. Mo toho nejde netrefit, jo. Kde se toho židel na tamto, co to je zmrda? Ha! Skoro jo, vole, dobře ti vyjde. Fakt, jo? Jo, já vytal spousta kora. Tak akorát prostě ta vzdálenost je asi vypočítaná, víš, protože na kraj toho kora jsem vytáhl, takže mu to nezvrátilo. Hmm. No a ještě ty bys udělal krok dál, že? Tak by tě to vypazilo. Serem. Píča, ještě jedna, ona mi chýbá, ty vole. Jedna asistencia, serem 14 bych měl. Serem 14, 77 bych měl, kámo, to co by bylo za číslo? Ty pič, no tak ty bys se asi počural z toho. Ty pičo. Maras. No ne, jsme se zabavili a čo dostaneme na piču jak nikdy.